My všichni nosíme v myšlenkách nějaké cíle. Jdeme za nimi, každý po svém. Ke každému cíli vedou malé krůčky a snahy, které přichází denodenně. Rád jsem na své cestě fit a zdravý. Udržuju se v kondici, rád se dobře oblékám. Už od probuzení vím, že chci následující den prožít co nejlépe. Každou svojí činností se chci posunout dále. Chci se stále zlepšovat a neusínat na vavřínech. Chci s lidmi kolem sebe dobře vycházet. Jsou pro mě důležití a věříme si. Jsem tu jak pro své kolegy, tak především pro své klienty. Má práce mě naplňuje. Díky ní jsem spokojený a žiju svůj život. Život, ve kterém dělám to, co mě baví. A budovat vztahy se svými klienty mě baví hodně. Jsem tu pro ně a stavím na vzájemné důvěře. Já sám vyznávám zdravý životní styl a své klienty učím ještě něco navíc. Zdravý finanční styl. Pomáhám jim zdravě investovat a finančně růst. Cesta ke všem cílům vede přes úsilí, práci na sobě, odhodlanost a lásku k tomu, co děláme. Rád posunuju své hranice a překonávám své vlastní úspěchy. A to nejen v práci, ale i při sportu, u kterého se uvolním a načerpám novou energii. U všech chvil, které strávím s blízkými a důležitými lidmi. Všude, kde mohu čerpat nové inspirace. A tam, kde cítím, že dělám něco opravdu pro sebe. Protože ten pocit, že jsem svůj den skutečně prožil, stojí za to.